Miloš Zeman má covid, Adam Vojtěch má taky covid a aby toho nebylo málo, i hlavní hygienička Svrčinová má pro změnu covid. A možná i vy máte covid, kdo ví. Lionel Messi, ten nemá covid, ale má asi 7. zlatý míč. Gratulujeme. No a my všichni máme nového premiéra, který zatím nemá covid, ani zlatý míč a dost možná budeme mít i lockdown, protože je prosinec. A hlavně protože nás politici opakovaně ubezpečují, že žádný lockdown nebude. A my tady v redakci máme výkopové práce, takže to dneska máte i se zbíječkou. Do Ježíška daleko, ale já už vám můžu nadělit první adventní hejty. Znáte film Můj brácha má prýma bráchu? Sourozenci jsou občas k nezaplacení. V České Sodě už nám představili mladšího a hezčího bratra Miloše Zemana, Leoše Zemana. Jaroslav Kačínský měl Lecha Kačínského, než s ním spadlo letadlo. A Tomio Okamura, ten byl asi bratra Hayata, nejraději neměl, ale musí spolu sedět ve sněmovně. Za to Václav Klaus, ten se musí obejít bez bratra a tak mu nezbývá, než i nadále citovat sebe. Smutné každopádně je, když se mezi bratry objeví nějaký svár. Třeba koronavirus. A to je případ i bratrů Etzlerových. Mladší z nich, herec Miroslav, nějak nenašel čas dojít se očkovat a tak skončil se zápalem plic v nemocnici na kyslíku. No a co na to ten starší, novinář Tomáš? Podle něj neočkovaní neumírají dostatečně rychle. No, tak přesně tohle asi chtěl brácha slyšet, Tome. A ještě Tomáš dodal, že bratr je bezohledný sobec. No, něco mi říká, že u Etzlerů letos asi rodinná vánoční pohoda nebude. Hobbit Bilbo Pytlík vykonal cestu tam a zase zpátky. Prezident Miloš Zeman v uplynulém týdne na ose UVN Lány vykonal cestu tam, zase zpátky, zase tam a zase zpátky. Bohužel nejde o fantasy román, ale o všední realitu v Česku, zemi příběhů. Aby toho nebylo málo, Miloš nám někde během toho trajdání sanitkou intenzivní péče chytil koronavirus a tak musel jmenovat Petra Fialu v krychlik z plexiskla, přičemž se asi inspiroval u svých oblíbených umělkyň Pussy Riot. A víte, pane redaktore, co je to pasy? Kunda. Tato fraška se okamžitě stala terčem lidové tvořivosti. Jako hokejový národ jsme poslali obránce týmu tradičních hodnot na 2 minuty za hru vysokou holí a jako národ Járy Cimrmana si můžeme radovat z toho, že tak nekončí tato komédie. Zeman zaujal i teraristy a akvaristy. Stejně jako sběratele angličáku, kteří teď prožívají intenzivní dilema, zase koupit k Vánocům Hot Wheels nebo Burago. Tomáš Břínek, řečený TMBK, už prodává svůj Photoshop, protože ho nepotřebuje a pro velký úspěch si už za Zemanem, za plexisklem, byl popovídat i Bartoš, teď Baxa, no a doraží i další ministři. Vizionářem se ukázal být kreslíř Renčín, který navrhoval vedle vitríny s posledním medvědem i vitrínu s posledním blbcem. No, a dočkali jsme se. Jen ten blbec, bohužel, není poslední. Co Čech, to expert. Když se hraje fotbal, jsme národem fotbalových trenérů. Když hokej, tak hokejových. No v každé domácnosti najdeme alespoň jednoho experta, třeba na ústavní právo. Pandemie koronaviru vyvolala zvýšený zájem o studium na Lékařské fakultě Vysoké školy života a internetoví epidemiologové, vakcinologové, imunologové, no a mnohé další expertízy, které standardní zdravotnictví ani nenabízí, se tady vyrojily jako houby po dešti. Felčaři ze sociálních sítí už odhalili, že vakcíny jsou jenom podvodem ze strany různých Rothschildů a Rockefellerů a že covid se nejlépe léčí pomocí úplně jiných prostředků. Třeba starým dobrým ivermektinem, který už ládují do dětí. Sice vás nezabije koronavirus, ale za to vás možná zabije tisícinásobná dávka od červovadla pro koně. A teď tu máme novinku, pomáhá také bělidlo. Jen teda po něm taky bohužel zemřete. No a úplný šlágr AdBlue. Syntetická močovina do dieselových motorů. Ta sice taky nefunguje, ale bohužel je i reálně neškodná. Takže tady asi pan Darwin nezaúřaduje. No, snad nám antivaxeři neodhalí blahodárné účinky kyanidu. Nebo